Vítejte u nové epizody. Je mi ctí vás. Počkejte, minutku. Microsoft kupuje Activision Blizzard. Tak to už víme. Chtěla jsem říct, že hry od Activisionu budou exkluzivitami. Jo, ale konzole stále nejsou. Víte co, tak to nepůjde. Na tyhle novinky potřebujeme trochu víc času. Naštěstí ho máme. Tohle jsou ty nejzajímavější zprávy za uplynulých 90 hodin. Začneme hned tou největší zprávou týdne. To, že Microsoft kupuje Activision Blizzard, jste už pravděpodobně slyšeli. Ale pojďme se podívat, co to znamená nejen pro hráče. Pokud se bojíte, že si hry jako Overwatch 2 či další Call of Duty zahrajete pouze na počítači či Xboxu, možná se bojíte správně. Microsoft údajně ponechá některé hry od Activision Blizzard ve vývoji i pro konzole PlayStation. Ovšem u některých titulů by se měl vývoj pro PlayStation pozastavit. A hry by tak fungovaly pouze jako exkluzivity. V oficiální tiskové zprávě totiž Microsoft podporu přislíbil pouze současným hrám. Sony však doufá, že Microsoft dodrží smluvní dohody. Tak snad si to ještě s tou PlayStation 5 nerozmyslíte. Ale zase si dejte pozor, abyste měli vůbec na čem hrát. Sony aktuálně spustila přímý prodej PlayStation 5 konzolí i v Evropě, kde se můžete ke koupi vyloženě zaregistrovat. To se ale bohužel nevztahuje na Českou ani Slovenskou republiku. Takže nejenom, že je problém sehnat PlayStation 5, Xbox Series X, ale za chvilku už neseženete ani PlayStation 4 či Pro. Takže to už nám zbývá jenom Nintendo. I když poté, co se slehla zemi po konzolích starší generace, rozmohl se boj o Switch OLED, kterému pomalu také docházejí zásoby. Toho dokonce využívají i nekalí prodejci, kteří konzole nabízejí za atraktivní cenu, ale ve skutečnosti chtějí pouze vaše údaje a vaše platební kartu. Tak pozor na ně. Když už si teda nezahrajete doma, co to raději vzít pozitivně a udělat si výlet třeba do Prahy. V pražské Brumlovce se aktuálně otevřela největší virtuální herna v České republice a tady se nebavíme pouze o střílení z auta nebo rytmických pohybech. V herně si můžete vyzkoušet třeba pád z mrakodrapu, nandat to nikomu v boxerském zápase, odskočit si bránit středověký hrad nebo se proletět v těle orla nad egyptskými pyramidami. No, kdo by si nechtěl zkusit orlý pohled hezky ve vlastní kůži? Arena nabízí hned několik tematicky oddělených zón, takže pokud vás virtuální zážitky lákají, návštěvou rozhodně chybu neuděláte. Ach, ta nostalgie. Velká to moc a to si moc dobře uvědomuje i Fortnite, které vrací milované, počkejte si, Tilted Towers. Po 4 letech vrací nová sezóna jedno z nejfrekventovanějších míst v Battle Royale. A to není všechno. Nová sezóna dokonce přinesla i bez zubku. Teda tak nějak. Nová stvoření zvaná Klombery vás mohou vyhodit do vzduchu nebo obdarovat náhodným předmětem. A to už je dostatečný důvod zahrát si Fortnite, no ne? Tomuhle zkrátka neříct nemůžete. Pokud jste si vždycky chtěli vychutnat pohled na Cuphead, ale už jste jeden ovladač oknem prohodili, možná bude lepší pustit si seriál. The Cuphead Show startuje na Netflixu už 18. února a každá epizoda má mít pouhých 12 minut. Příběh bude sledovat osudy dvou bratrů, kteří se od sebe diametrálně odlišují a zatím co jeden touží po klidném životě, ten druhý by raději zažil trochu zábavy. Jak celý příběh skončí, na to si budeme muset pár dní ještě počkat. Dying Light 2 vyvolalo v nedávné době poměrně rozruch, když oznámilo, že herní doba se bude pohybovat kolem přibližně 500 hodin. To ovšem platí pouze v případě, že budete řešit každý, byť i vedlejší úkol, procházet všechny lokace a hledat všechny předměty. Pak ano, budete potřebovat jedno velké volno. Současně hra kromě řady informací v poslední epizodě Dying to Know také nechtěně odhalila seznam trofejí. Ty získáte například za aktivaci vodárenských věží, elektrických rozvodů, větrného mlýnu či uvedení stanice metra do pořádku. Jsem to jenom já, nebo máte taky velký Vietnam flashbacky na Far Cry? Naštěstí se zdá, že pro kompletaci všech trofejí nebudete muset hru dohrát několikrát. A na závěr si někoho zažalujeme, ne? Nedávný incident, který se táhne Twitchem, tvrdí, že Ninja vyhrožuje žalobou známé streamerce Pokimane. Pokud nevíte, co se stalo, Pokimane byla několikrát slovně napadena streamerem Gideonem, a to opakovaně a nepěkným způsobem. Twitch ho tedy zabanoval. Ninja ovšem přislíbil streamerovi, že ho z této nepěkné situace dostane, načež Pokimane uvedla, že jí Ninjova podpora poněkud zneklidnila. A tady přichází zmiňovaná žaloba. Ninja se totiž ohání tím, že Pokimane špiní jeho jméno, aniž by on
sám cokoliv udělal. Naštěstí Pokimane má na své straně další světoznámé streamery. Uf, vysvětlit tuhle rošádu dalo vážně zabrat, tak snad jsem to řekl správně, aby ještě nás nikdo nezažaloval. To by bylo pro dnešní epizodu 90 hodin všechno. Doufám, že se vám naše menší změna formátu bude nadále líbit a další epizoda vás čeká zase v pondělí. A pokud byste chtěli ten čas mezi tím vyplnit, navštivte náš web indian-tv.cz, kde všechny tyhle zprávy najdete hezky podrobně rozepsané. A pokud jste tak ještě neudělali, napište nám, jaká zpráva vás zaujala nejvíce. Tak zase v pondělí, ahoj!